Ahoj, hezký den všem, jsem Dan a společně se podíváme, jak nastavit podpis Gmailu, tak pojďme na to. Otevřeme si Gmail, v pravém horním rohu klikneme na ozubené kolečko a vybereme zobrazit všechna nastavení. Podpis budeme nastavovat hned na první kartě obecné, kde přejdeme do sekce podpis. Klikneme na vytvořit nový a svůj první podpis si pojmenujeme. Já začnu pracovním podpisem. Pro zjednodušení jsem si vytvořil podpis v samostatném dokumentu, odkud ho teď vložím sem do okna, kde můžeme podpis buď později editovat, nebo ho tady přímo vytvořit. Hned si můžeme vytvořit další podpis, soukromý a klidně i další, který bude třeba jen pro přátele. No a můžeme přejít na výchozí nastavení podpisu. Jak vidíte, podpisů můžeme přidávat víc. Pro každou odesílací adresu, kterou máte k dispozici, můžete nastavit jiný výchozí podpis. Můžeme také vybrat, který podpis bude použit v nové zprávě a který při odpovídání či přeposílání. Pro odpovědi klidně použiju nějakou jednodušší verzi. Poslední věcí, na kterou bychom neměli zapomenout, je zaškrtnutí možnosti umístit podpis v odpovědi před citovaný text. Toto nastavení zajistí, že se podpis bude opravdu zobrazovat tam, kde má. Nezapomeňme pak celé nastavení uložit. Podpisy máme nastavené. Když pak píšeme novou zprávu, podpis se nám automaticky přidá. Pokud chceme použít jiný podpis než ten přednastavený, stačí tady dole kliknout na ikonu pera a vybrat některý z našich dalších podpisů. OK, tak to je k podpisu v Gmailu pro dnešek vše, díky za pozornost a nashledanou.